beton. Já si myslím, že všichni asi tam takhle skončí. To možná trošku víc rozjel, jenomže nevíš, na co tam napálí. Ale to je jednička proti zpátečce, to je věc. A drž ho, drž ho. Chtěl taky hrabe. Otvory tam není, Není, no, já jsem čekal, že to bude měkčí na dně, víš? No. Že tam To bude už může jet právě po po... vodě. Já jsem čekal, že tam bude... On nemá sání nahoru, takže víš. Když tam nebylo víc vody, tak... Tamhle, kdyby to vzal mezi stromák, zjedu taky. To nebude ten země, že tam neudělal hranaci nebo dáme. Ty krávo. Pomalinku, když pojede tamhle ven, tak... To vyokroutí. To pěkně vypláchnou vzorky v té vodě. A tohle tam dostává. Pokud to nevyjede, tak dostane večer na koule. Jsme to zpátečně, tyhle, to je brutál. Ne, plus. No, jde to říct. Co dál je? Ty se toho nebojí, ale... Ne. Tady by ho